Ale 42, ale já je budu brát podle toho, jak... Ale když ten Facebook tam dává procenta, že když se to jenom líbí, tak to normálně jako... Facebook dává procenta? Že oni tam hlasujou a normálně to vytahuje... Jako... A ten Facebook to pozná on, nebo to někdo... Pozná. Jo, to je výborný. Takže já to mám prostě těším, až to celý spadne. No, nebo to, jestli chceš, abych šel od těch nejhorší, to bylo teď nejlepší. Mně to úplně jedno. Jak to klad, tak postupně... Tak jo, vám to přijde. Začneme radši od těch lepších, nebo já nevím, kteří jsou lepší, jak se to pozná. Jako ty, co mají nejvíc procent. No. Aha, jo, takhle. Ty nemusí být nejlepší. No. Ne, to zatím se to tak neukazuje. Ty volby nevyhrávají ty nejlepší a dávaj, dostávají nejvíc procent. No právě. Tak já půjdu nějak naslepo. No, tak zase, aby to potom, aby jsme nic nevynechali. No i 42, bude... tak já to budu pošletávat tady. 42. Udělat čárky, počkej, udělat čárky. Tak to vem, nějak to posouvej, prostě no, postupně, nedělat no, komplikace. Dobře, tak my vás tady vítáme v tomto rozhovoru s Jaroslavem. To tam někdo píše. To říkám já. Jo, takhle, já myslím, že ještě nějakou otázku. To už tady zdravím. A ty prosím tě, já můžeš koukat sem, když jsteš na mě. Ne, já koukám na tebe, to já. Já mluvím s tebou, já můžu tam jako koukat, ale. Co tam tady? Nevím. My vás tam jako vítáme. A tento rozhovor navazujeme, my jsme, ty jsi tenkrát odepsal a já jsem se na to nekouk a už jsem odjel do Vietnamu. To je jedno. To je jedno právě, a to nikdo nevím. A vítáme vás tady, hlavní roli jsou vaše otázky, tak jak se zvyklí. Já tady budu Jarovi prezentovat. A toto je neformální rozhovor, takže Jara může být... Nemusím mít kravatu a nemám. Ano. Jsem trochu jenom zalíčen, ale jenom neformálně. Velmi jemně. Neformálně. Velmi jemně. Neformálně. A můžeš říkat, co chceš. Já to vždycky řeknu na začátku, je to neformální, takže můžeš být takzvaně nepředstavitelný, jak se řekl. Ano, jo? Klidně jsem nepředstavitelný. Ano. Děkujeme za vaše komentáře, můžete si povídat, debatovat, nesouhlasit, můžete všechno, co chcete. Plus budeme rádi, že budete sdílet, to musíte. Tak oni to můžou komentovat a my vlastně to nedovíme, co tam komentují. Já jo, já to nevím. Když tam tak jako říkají jenom. Já myslím ne, komentáře, jako, že mají takový komentář. Ten vypadá. Ten teda vypadá. Nebo takový tyhle komentáře. No. Tak daleko ještě nejsem. Jako Big Brother, ještě tak, takže já to nevím, co si říkáte doma, ale vím, co píšete na YouTube. Tak to ještě je slabý fond. Nemáš dobrou techniku. My to děláme na to dobrou práce stejně, takže můžete být v klidu, nevím o tom. Dejte odběr, pokud jste ještě... Co to je odběr? Jakože dáš zeleno nebo něco? Ne, to máš na YouTube takový to, že když pak třeba děláš další rozhovor no. S těma lidma, těma... Tak co... si pozveš na odběr? Ne, tak oni vědí, že je další rozhovor. Aha. To je zajímavý. To vlastně já to neznám, já se nepohybuju v těchto těch sférách. Takže odběr jsem si představil, že budu někde darovat sperma. Že se dostali k odběru. No nic, to je jenom, jsem se divil, že vyzýváš lidi, aby dali odběr. Ale já nevím, dneska se možná je potřeba darovat, je málo živých spermů. Krve je málo. Krve? Krve. Málo? Tata chodí a je málo. A dávím mu mým peněz ještě. Tyjaro, krve je toho málo a dávím mu mým peněz. Ten volný trh skrýna funguje. Pak není divu, že je málo. Když se dává mým peněz, taky bude mým a mým. No. To už lidi jako, jen tak tu krev ti nedají. No ale on je ještě nastavený tak, že to dělá jako z morálního hlediska. Mm-hmm. Že jako nechodí, ale pak občas utrousí. Mm. Když jdeš práce s patrem, že jo. Takže krve je potřeba dát spíš než krve. Krve. Mm-hmm. Dávajte krev, pokud máte krev. Když ji nemají, tak ať ji nedávají. Co zase by bylo? To by museli někomu vzít, neblbně. Pokud máte krev navíc, tak ji darujte. To je strašná představa, že by ty lidi někomu začali odebírat. Pít krev, jak se říká. A oni někteří to dělají, jako pijou krev, že možná ji pak dávají. No. To spíš dávejte, než pijte. No ne, právě, že se na ně zlobí, že říkáš si, ten mě ale pije krev. A přitom on chudák nabírá jenom na ten, aby mohl dát odběr. No, takže ono je to někdy složitý, když nechápeš všechny ty souvislosti, tak ani nevíš, co se vlastně děje. No. Hmm. Proto děláme, já mám ten YouTube rád, že tam tady ty věci ještě jsou nějaký čas. Ale ty jsi taky na tom seznamu jako já. Já jsem si, že jsme na seznamu. Já nevím, jak, na jakým seznamce. Seznam.cz? Seznamka dezinformátorů. Jo, seznam. Já taky. Hele, co nadělám? Já jsem se tam nepřihlásil sám, ani odběr jsem tam nedal, ale zdá se, že někdo mě tam odebral. No. Dezinformátor? Je tam. A v čem to spočívá? Ta dezinformace. No ne, ale jako... Zeman, jo? Zeman tam je tam Prima News. Počkej, no tak to není, tak to je seznam normálně jako těch, ne? Ne, oni ho nazvali fakt dezinformační tabulka. A kdo je na tom jakoby seznamu těch, co správně informujou? Je tam někdo? To jsou ty všichni, co tam nejsou. Jo, takhle.
To je teda složitý. No to je právě jednoduché, aby se lidi vyznali. Víš? Já právě, aby se lidi vyznali, abych jim udělal jiný seznam. Seznam důvěryhodných těch zdrojů. A to bych jim dal. Já bych jim nedával seznam těch, co jako jsou chybný, protože k čemu jim je takovýhle seznam? Ať se soustředí na ty důvěryhodný, ty ať čtou a je to, bude to dobrý. No, prázdný. No, a tam bude někdo důvěryhodný. Koho tam napíšu, ten tam bude. Tam bude. A, tak otázky pro tebe, teda ještě jedna věc. Odkazy na tebe jsem dal, protože jsi nepředstavitelný pod video. Odkazy na mě? Odkazy na tebe. Odkaz. Takže už mě pohřbíváš a už tady jdeme do odkazu. No. Takže dneska skončíme závětí, zřejmě, vážení. Plus, já radši neříkám žádný to jako genderový, víš, protože jsem se dočetl, že máš říkat, když máš říct, vážení všichni. Teď jsem se dočetl, no. Dobrý den, ne dámy a pánové, a dobrý den všichni. To je hezky. No všichni lidé. No to už... Kámen? Ne, tam dneska jsou lidi, kteří se prožívají jako vlk, nebo jako třeba kůň, a v tu chvíli už to by si byl proti, pro ně nekorektní. To je problém. Víš, takže musíš jenom všichni. Zdravíme vás všechny. Aha. Dobrý? Je to dobrý, a už se tam plete trochu ten ženský rod, jestli zdravíš všechny, jenom všechny, ty ženy, anebo jako všechny ty muže. Ale dejme tomu všechny, dobře, zdravíme vás všechny. Já to dám do titulku. Dej to tam. Bude to velice složitý vlastně. Dneska je to komplikovaný, aby... Já jsem třeba zjistil, že nemůžu říct, že jsem muž, ale musím říct, že jsem cis muž. V mém případě. Že jsem muž, který jako souhlasí s tím, že vypadá jako muž a je narozen jako muž, tak nejsem trans muž, ale jsem cis muž. Cis muž. Ale kdybych řekl jenom, že jsem muž, nebo nedej bože, kdybych řekl, že jsem normální muž, tak bych velice už jakoby škodil všem těm, kdo jsou trans, protože by to znamenalo, že jsou míň jako. Takže ty, no, to už je na to takový návod, takový manuál jsem dostal, jak se vyjadřovat, je to, budu se to muset učit, je to složitý. Člověk jako aby neudělal chybu, no. A pak je ještě jedna věc, teďka mě letí, že když neřekneš něco, třeba něco se stane ve světě, vybuchne nějaká bomba, no. A neřekneš, že to je fuj, tak hnedka seš ten na straně toho, co tu bombu vyhodí. Jako když to nedáš jako potenciální pachatel seš. Seš potenciální pachatel a seš i podporovatel toho, jo. Kdo to třeba tam... Třeba, a když se potom ukáže, že tu bombu vlastně hodil vlastně ten, který jsme si nemysleli, že ji hodil, tak se děje co? Nic. Nic. To je dobrý. Jo, tak to je... Jako není to dobrý, ale je to... Jo. No je to složitý svět. Je to složitý svět. Já se divím, že vlastně už se nedivím, proč neexistuje vlastně ten seznam důvěryhodných zdrojů. Protože tohle, jak mi to vyprávíš, nemůže být nikdo už. To už je takový chaos, že všichni jsou vlastně dezinformátoři, když se to tak vezme. A někteří jsou v tabulce. A někteří jsou v tabulce a někteří tam ještě nejsou, jenom ještě nejsou. A chtějí být nominováni? Chtějí, protože se to hodně profláklo. Jo. A dokonce se přemýšlí, že budou nějaký Oscary, že třeba jako sbíráš nějaký body. Tak to není ten důvod, proč jsi tady. Ego se umí chopit všeho a vymyslí krásné ocenění všeho. No. Tak uvidíme, čeho se dožijem. Mám pro tebe knížku. Nově vydanou, pokud byste chtěli, podívejte se, je to dole pod videem. A co to je? To je něco o smrti? Je to o smrti, je to návrat do neznáma. Je to návrat do neznáma. Já teďka budu na festivalu o smrti. Já jdu na K smrti, dobrý festival, první týden. No to je, to se koná vždycky první víkend v listopadu, jako po dušičkách. V Ostravě se koná K smrti, dobrý festival. Tam se hovoří o smrti. Mluví tam lidé, kterým třeba zemřeli děti, nebo se jim do sebe vraždili děti, nebo partner se jim do sebe vraždil, nebo někdo zemřel při nějaký nešťastný takový jako autonehodě nebo tak. A tam jsou lidi, kteří to zpracovali, zvládli, případně komunikují s těmi zemřelými třeba ve snech. Jo. Je to velmi zajímavý, je to krásný festival, velmi všechny zvu do Ostravy teďka. William Poltikovič tam bude promítat, bude premiéra jeho filmu o smrti, Smrt jako brána. A to jsi nebál, co dělal teďka? Ne, to dělal, tak dělal dlouhodobě, to dělal všude možně, ale já tam dělal takového průvodce, tak jsme to točili v Kostnici hodně. To bylo dobrý. Tak jo. Návrat do neznáma, dobře. Ale návrat do neznáma. Rozumím. Ano. Tak jo, já si tím budu číst a když tak čti ty otázky. A jdeme teda na ty otázky od vás. Děkujeme ještě, že teda jste je položili v té skupině. Jinak jsou to rozmanitý otázky, já to už to znám. To nejsou ta samá pořád, jo? Nejsou ty ta samý otázky. Tak to je dobrý. Jsou jiný. A já teda budu od takových těch 12% dostala otázky. 12%. Kterou ze čtyř dohod se stále učíte a dělá vám potíže? Vůbec nevím.
To je, já to dneska budu brát rychle dneska. Nedovedu na to odpovědět, já vlastně si nedělám žádnou statistiku, kterou ze 4 dohod, jak jako zvládám nebo nezvládám. Do toho já znám i 5. dohodu, takže je to ještě komplikovanější. Takže bych jich tam zařadil 5. Pomalinku tvoříme 6. nějakou dohodu. No, nezabývám se takhle sám sebou. Já se spíš zabývám tím, co se mi daří, než tím, co se mi nedaří. Je to takové to staré heslo, jak na mě volali ti moji předkové, když jsem je viděl. Nezlobíme se na tebe pro žádnou tvoji chybu, protože sami jsme jich dělali spousty, ale máme nesmírnou radost, když se ti něco podaří. A já sleduju spíš tu linii té energie, která tě nese, ne ta, která tě sráží. To znamená, že mě zajímá jakýsi ten proud, který způsobuje to, že ty jdeš, věci se harmonizují, věci se k sobě seřazují, řadí a jakoby násobí se ty síly a to je taková ta cesta, která mě zajímá. Tam jakoby to mě volá, tam já jdu. A málo, jako, že bych dělal nějaký veliký inventury, to se mi nepovedlo, nebo tady ještě musím jako zapracovat. Protože už jsem pochopil dávno, že je úplně jedno, co já si myslím o věcech, nebo jak jako si to v hlavě sumíruju, že právě podstatnější je to sledovat tu energetickou určitou výzvu, řekněme nějaký impuls jemnej, intuitivní, a že to mě v životě se osvědčuje víc, než dělat nějaký složitý analýzy sebe sama. Ale když sleduješ toto představení, tak děláš roky. 18 let. 18 let. A sleduješ, že se to, z jakou dohodou podle tebe mají lidi největší potíže? Co se ti tak často? To já přece nevím. Jak bych to měl vědět? Jenom vím, že se to během těch let mění trochu. Když jsme začali hrát, tak nám i nadávali různě. A jo, to s náma diskutovali nahlas diváci. Byli takový jako, co to je? A, že to byla taková ta doba, že jo, to byl rok 2003 nebo 2005 nebo tak nějak. Jsme začali hrát. Nebo 2004. No, a oni v té době všechno vypadalo jako, že tak krásně šlapé a že je to dobrý. A my najednou nějaký toltec a teď takový jako zpochybňování té civilizace naší, že, jo, jako, že to není všechno úplně nejlepší. A část diváků byla úplně jako pobouřená. Co to je, tady nějaký školení politický a různě. No, já jsem dokonce asi 2 roky, tam lidi psali ohlasy do toho na lávku a já jsem odpovídal trpělivě každému tehdy docela dlouho. Pak se do toho vložil nějaký robot, začal tam psát nějaký úplný nesmysly a vrstil to pod sebou jako v ohromných sériích, tak jsme to nějak zavřeli ty stránky, protože už to nemělo cenu pořád to nějak čistit nebo nějak s tím zápasit. Jo. A v té době ty 4 dohody, pak jsme si mysleli, že to přestaneme hrát, že, jo, že už to lidi všechno umí. Srdce jsou otevřená, nikdo nic nebere osobně, lidé jsou vyladění, harmonizovaní, vážou slova, váží slova, opravdu propojují slova tak, jak potřebují. Falešné domněnky je nezajímají, protože jdou právě za hlasem toho srdce, za hlasem toho celku, bychom řekli, té energie a všechno dělají nejlíp, jak umí. A zdálo se, že to spousta lidí už tak jako dělá. Tak jsme si říkali, přestaneme to hrát. Pak teda jsme přestali hrát, ale ne proto, že by... Co pak upadl mikrofon? Takže celou dobu nejsi slyšet? Takže náš rozhovor je celou dobu... Ale vy jste slyšet, to je dobré, ale... To máme. Takže tam celou dobu nejsi? A tak to je docela vtipný. Takže možná, pokud jste doteďka měli problém, že Tomáš nemá nějak... Že Tomáš nemá nějak dobrý zvuk, tak on nějak si nevzal ten mikrofon. Doufujeme, že to bylo slyšet přes ten můj. A nebo ty tam potom ty otázky dotoč jako zpětně, nebo je tam dej do titulku. To nějak ten zvuk vzít někde? No, to půjde, když tak z druhého mikrofonu, nebo kde on vlastně ležel? No tady na zemi. Tady ležel pode mnou a já jsem se na něj koukal, ale jsem říkal, co tam dělá. Tak on možná z té země něco pochytil. No, tak uvidíme. Ale nejhorším to prostě bude nepoužitelný. O co jde? Hej, jako, taky se z toho nevádíme. Natočil z toho fůru, tak tohle se hodí do koše. Mi to nevadí. No a prostě pak jsme to nehráli, ty dohody, protože nastoupilo, já tomu říkám, to celoplanetární brané cvičení a opravdu na jednu lidi nechodili, my jsme jako nehráli. My jsme teda hráli docela i různě online, ale diváci tam chodili málo. A pak jsme to začali hrát po celý té době a překvapilo nás, že to je aktuálnější než před těma 18 lety, ty 4 dohody. A to bylo pro mě překvapení. A najednou ta toltécká vize, odevzdávání osobní moci, toho, jak jako se zbavuješ svojí síly, svých kompetencí, protože to společenství to po tobě žádá a ty to považuješ za rozumné, správné, nebo prostě jenom za správné, ani třeba nerozumné, ale řekneš takovou tu větu, takhle to je, takhle to prostě všichni máme. No tak tohle to odevzdávání osobní moci najednou se ukázalo jako téma, že jo. V
těch posledních 2-3 letech. A tím ty 4 dohody zase znova hrajeme. Já jsem je trochu obměnil, hraju to trošku jinak, než jsem to hrál. Nebo já jsem to pořád obměňoval průběžně, jo? Ale teď jsem udělal takovou, dal jsem větší důraz na to odevzdávání osobní moci. A ono je to pořád aktuální. A je pro mě vždycky zajímavý to, že ti staří Toltéci se tímhletím zabývali dávno. To znamená, že to tady nějak bylo vždycky. Takový ten, ta touha jako okleštit, vykastrovat toho jedince, sebrat mu trochu. Nebo právě, že ti to nemůžou sebrat, takže ty to musíš odevzdat, to je ten vtip. A proto jsi vychovávaný od malička tak, abys to odevzdával a abys to považoval za korektní, správné, přínosné, za takzvané slušné chování. A jakože tím vlastně ty ostatní tak jako chráníš tím, že jsi takový zapojený do toho celku. A takhle jsme vychovávaný, no a ti Toltéci nádherně to vlastně pojmenovávají, takže mě to baví pořád hrát. Tak mě baví všechny ty dohody, tím chci říct a nezápasím s tím, která se mi nedaří nebo co. Asi to navazuje na další otázku. Lze vládnout... To předvazuje, to nemůže navazovat na něco, co teprve bude. Rozumíš, když něco navazuje, tak je to na to minulý. No, to tady není. To, takže, ta otázka navazuje na to. Takhle je to. Mm-hmm. No. A hele, král a ego. Tady je otázka. Vládnout lidem jako král bez ega, jde to? No. Je to vládnout bez ega? Rozhodně to jde. Jo, protože to třeba ukazují včely, nebo mravenci, nebo takovýhle jako tvorové, kde je nějaká královna, je tam ta matka. Z toho ega našeho lidského bych jí moc nepodezíral. Nebo nevím, jestli bych to tam úplně dohledal. Nevím, jestli ona to reflektuje, to je vždycky taková ta otázka, do jaký míry vlastně ten svět reflektuje sebe sama, tak jak to si zvykl člověk, pomocí všech těch kamer a zrcadel, fotoaparátů, nahrávek, jo. Ale třeba delfíni poznávají sebe sama na nahrávkách. Delfín ví, že kouká na sebe, to už se zkoušelo. Delfín dokonce pozná, nejenom, že pozná, jestli na nahrávce je on, anebo jeho nějaký souputník. Delfín zároveň rozpozná, jestli je to aktuálně snímaný, živě teď, anebo jestli je to záznam sebe sama třeba. To on ví, to on pozná. Oni zkoumali delfíny, že jo, a pouštěli jim různý tyhle ty nahrávky a teď z těch reakcí, jak on se k tomu choval, najednou viděli, že když to bylo živě, on byl jako zaujatý tím a zkoumal to, jak se to jako chová. Když to byla nahrávka, tak on okamžitě to tak jako sledoval jiným pohledem, jako něco už minulého, jako pase. To je krásný, no. Protože, víš co, ona ta reflexe všech těchto tvorů je tajemná. Třeba někdy existuje možnost některýma se trochu jako domlouvat, jako jsou šimpanzi. A šimpanzi někteří ovládají znakový jazyk a jsou schopní komunikovat znakama. Nebo lépe řečeno, šimpanzi komunikují samozřejmě úplně jinak, ale s lidmi nebo lidé jsou schopni komunikovat s těmi šimpanzi pomocí dohodnutých nějakých znaků. A ta paní Gudalová, nebo jak se vyslovuje, Gudalová, nevím, jak se to přesně vyslovuje, říká krásnou věc, že měla šimpanze, který uměl malovat a znakovat. Takový. Takže on namaloval obrázek a on namaloval takový nějaký takhle něco, takový jako vlny. A ona se ho zeptala, co to je, a on řekl míč, protože on skáče. A tím pádem, rozumíš, co chci říct, jo? Že reflexe reality může být u těchto tvorů překvapivě odlišná od naší domnělé reflexe. Protože my jdeme přes ty podstatní jména, přes ty míče, míč je pro nás kulatý míč, to je ten předmět, ale pro toho tvora jinýho je míč to, co umí tohle. Jo? Takže to namaluje takhle. A někdy pozoruješ děti, jak malují obrázky. Nedávno vnuk Emil soustředěně maloval něco, pak tam udělal poslední takový jako, Emilovi jsou 2 roky, něco poslední takový a vykřikl strom. A já jsem si právě říkal, jak on ho vidí. Pak mě napadlo, že to je ze spoda, jako asi. Že on je, jak je malej, že jo, a stojí pod stromem a nad ním je ten strom, tak on ho nemaluje z boku, z profilu, jak dospělý člověk, když mu řekneš dospělýmu, namalujte strom, no tak on namaluje kmen, že jo, nějak tak. Většina lidí to udělá takhle. A to dítě možná ho fascinuje pohled nahoru do toho, takže namaloval takovou jako mandalu, takovou záhadnou. A domnívám se, že to maloval jako, ale to já nevím, že jo, to si tak představuju. Takže ty co, jak co vidějí včely, jak oni to vnímají, nebo jestli, jak vnímají nás, že jo. Vždycky ta záhada, když třeba vezmeš mládě dravčí
A od z vajíčka ono se vyklube, nějaký jestřáb nebo někdo, a ty budeš první, kdo tam bude u toho, tak seš jeho maminka. Hotovo. Tatínek. Dneska by se smělo říkat jenom rodič. Už zase někde se nesmí říkat maminka, tatínek v Anglii, nebo kde vyhlašují nějakou úpravu. Takže ten seš jeho rodič, abychom byli korektní. A on prostě o tom nepochybuje. A ty si můžeš říkat v hlavě, počkej, co to je za blbost, přece, tak to je jestřáb, vidí ostatní jestřáby, ne, vidí člověka, když on přece musí vidět, že to je někdo jiný, jako, ne. Ty seš pro něj prostě ten jeho něco, to, s čím on má to pouto, protože tě uviděl jako prvního. A tyhle ty způsoby snímání a vnímání u těchto těch tvorů, kterými říkáme třeba zvířata, já bych jim říkal třeba jiné formy božství, jo, nebo jiné formy inteligence, tak my tam přesně nevíme, co ta matka, jestli ona sebe reflektuje jako matku. Ale ta záhada toho včelstva spočívá v tom, že včelstvo, když tam má nějakou matku, tak říkají včelaři, že to včelstvo se chová podle toho, jaká je ta matka. To znamená, ty když vyměníš matku včelstvu, dejme tomu, že to včelstvo je trošku ostřejší, je takový, jako, že by tě jako někdo otevře úl a oni vyletějí a hned se do toho pustějí, a ty si vychováš někde nebo od někoho koupíš takovou míru milovnou matičku, krotkou, což včelaři dělají, že pěstují pokud možno krotké matky, pak mají bohužel krotké včely a ty zase moc toho nevydrží, ale prostě pro toho včelaře je to dobrý, že oni tak na něj neutočí. A teď tam vyměníš tu matku, tak se úplně změní to včelstvo celý. To znamená, ona to nějakým způsobem opravdu ovlivňuje, ta matka, jenomže když ty si uděláš oddělek s otevřeným plodem, nezavíčkovaným, jo? To znamená, vezmeš rámečky, kde ještě tam nejsou ty víčka, vezmeš tyhle rámečky s tím nezavíčkovaným plodem, dáš je do nového úlu, sklepneš tam nějaký včely, ale nedáš tam matku, tak oni si ji tam vytvořej. Oni si vytvořej matku. A takže tam to ještě někdo jiný řídí, než ta matka. A ve skutečnosti i nás, tento prostor, skoro by se dalo říct, že nás nikdo neřídí ve smyslu jako bytosti. My bychom rádi, aby tam byl nějaký ředitel a ten ředitel to nějak jako řídí. A buď to si na něj budeme stěžovat, nebo se k němu budeme obracet, jestli by to jako šlo nějak vylepšit, nebo kdyby tak byl hodnej, kdyby to, tak můžeme tak jako různě s tím ředitelem jako komunikovat. Ale ono se to, je to možná tak daleko, že nikdo takovej tam vlastně není. Že je tam cosi, jako jakýsi chomáč, já bych řekl chomáč, to se mi docela líbí, chomáč. A tady ten chomáč, jakýsi jakoby zvláštně se neustále přeskupujících čehosi, je schopen ne, řekněme, věci řídit, jak my si představujeme řízení, ale jakoby harmonizovat, korigovat. Jakoby je to spíš jako zpětnovazebná smyčka, která neustále sebe sama ovlivňuje, do ní jdou rozmanité impulzy a ty impulzy mění chod celé té zpětnovazebné smyčky, ale nemůžeme úplně říct, odkud kdo tu smyčku řídí. Ona prostě se sama v sobě jakoby odehrává. A to je pro náš intelekt samozřejmě takový blbej oříšek, protože nám se to líp uvažuje, když tam někdo je, kdo to jako řídí a můžeme říkat, jaké zákony vymyslel a můžeme říkat, jak on to jako dělá a tak dále. A teď se v tom tak jako můžeme vyžívat. A nebo můžeme pracovně připustit rozmanité formy snění, že jo? A můžeme si říct, že jedno to snění může mít tu formu jako trochu to včelstvo, který jakoby ze sebe sama je nějakým způsobem generováno, pak se tam vytvoří někoho, kdo to jako zastřeší, kolem kterého se to jako, já nevím, indiánský kmen, kolem náčelníka, kolem šamana třeba. A přitom ten náčelník indiánský nic neřídí. Jo, to je právě to. Tam třeba bychom mohli říct, že můžeme sledovat řízení bez ega, jako s nějakým, dejme tomu, jemnou niancí, protože indiánský náčelník mnohdy pouze něco začne dělat a ostatní koukají, náčelník něco dělá, tak se přidají. Protože náčelník je považován za náčelníka, protože je moudrý, protože dobře rozhoduje, jeho rady se vyplácejí, jeho rady se osvědčují. Protože kdyby ten náčelník, to je právě ten fór, kdyby dal blbý rady, no tak není náčelník. Tak oni by jako, aha, to je omyl. A začali by jakoby vykoukávat jinýho náčelníka, protože tam nebudou mít žádného náčelníka,
a proto toto ego nemůže řídit, jo, u toho v případě těch společenství. Takže určitě to v některých komunitách, kmenech, společenstvích, civilizacích možné je a patrně v historii, pokud něco takové existuje vůbec jako historie, tak něco takové možné bylo. Můžeme mít formy snění, ve kterých si můžeme představovat jakoby souhru společenství, která je neustále sebe sama ovlivňující a nemáme úplně, nemůžeme identifikovat úplně tam toho někoho jednoho, kdo to jako řídí, protože on to v určitém okamžiku vždycky řídí jakoby někdo jiný, podle toho, o jakou kvalitu okamžiku se jedná. Omlouvám se, já to teda vidím úplně jako jednoduchý, jo, ale to víš, možná jsem včela. Mně to právě připomíná v něčem i jako to naše společenství. Hmm. V tom, že tam vždycky taky jsou nějaké takové jako stínové věci, že my si myslíme, že to, co vidíme, se děje. Že jo? No, a to tak vlastně není. No je to prostě vždycky ještě nějak jinak, protože všude jsou poradci, poradci, poradců, poradců, pak jsou tam ti lobbysté, to dneska se považuje za normální jako funkci, že jo? To není žádná hamba, že je někdo lobbysta. Za starých časů by se řeklo, to je nějaký jako nátlakář, takový jako vychytralý vyčuránek. Jako. Proč? No protože on chce prosadit zájmy jaksi nikoli v celku, ale dílčí zájmy. A ve staré dobré politice ještě za starých časů platonských, jak si politik měl být ten, kdo dbá o blaho celku, o blaho všech. A dneska se považuje za úplně normální, že ti jednotliví politici hájí jednotlivá nějaká stanoviska a že nějakým takovým kompromisem potom jako vznikne něco teda smysluplného. No. A přitom už desítky let vidíme, že to není pravda. Že neustále se to spíš zamotává, zašmodrchává, je to komplikovanější. Lidé neodolají té moci, té slasti, jo, té síle a prostě podléhají různým svodům, které tam jsou a těm lobbystům a penězům a možným výhodám a tím, že vůbec jako se někde ukazují a fotografují se s někým, získávají. Jo, tyhle ty hry pořád tam, to ego v tomto smyslu je tam opravdu prolezlý a nalezlý a já si myslím, že pokud nás čeká nějaká změna ve smyslu skutečné změny, jako ne pouhé úpravy nebo jakoby, takového kosmetických úprav, no tak jedna z těch změn je tohleto, že když to řeknu hodně naivně, jako, nebo ne naivně, ale jednoduše, tak si dovedu představit, že prostě každý člověk je naladěn na celek a každý člověk dělá to, co je třeba, protože to vnímá. A protože to vnímá, buď to ve snech, kdo k němu přijde ráno, v meditaci si to uvědomí, dneska musím dělat tohle. Jo? Ale nerozhoduje tam jakoby to jeho ego, nějaký přání, nebo touha po nějaký výhodě. Ty včely právě jsou dobrý učitelky v tom, že třeba včely pořád, oni pořád pracujou. Že jo? Oni teda mění ty činnosti, které dělají. Jo? Ta včela se prostřídá v různých činnostech, ale vlastně víceméně pracuje. A ona skoro nic z toho, co ona udělá, tak ona z toho nic nemá. To mají až ty další včely, protože včela zemře. Že jo? Já nevím, po třech týdnech, po měsíci jo, se obměňuje. Včelstvo se obměňuje. A tím pádem ta včela v podstatě pracuje pořád pro někoho jiného, jako pro ten celek. Jo? A to se tam od nich můžeme docela hezky učit. Za starých časů to byli ty lidi, kteří vysadili park nebo les, nebo jo, něco, co prostě oni sami, než ty stromy vzrostly 50, 60, 100 let, tak třeba ti lidé to neviděli vlastně ani. Oni měli jenom tu vizi, tu představu, Terčino údolí v Novohradských horách nebo Arboretum v Novém Kníně, jo, takový ty místa, kde nějací chlapíci prostě z nějakých důvodů před 100, 200 lety zašli nějak jako tam sázet stromy a nějak si mysleli, že to bude hezký a ono je to krásný, jo, povedlo se to. Tak tato, myslím si, že se vracíme k tomuhle tomu způsobu uvažování. To znamená, že tvoříme prostor pro svoje vnuky. A vědomě. Ne pro sebe. Že jo? Musíme to tady pro sebe co nejlíp zaonačit a to a takhle a urvat. A co je nám potom? To ať se pak postarají tyhle ti. A najednou vědomě bychom to tvořili pro děti a pro vnuky. Či kdybychom tvořili vědomě svět pro děti a pro vnuky, tak bychom teda museli tvořit jiný, než ten, který takhle tady jako
generujeme. Úplně jinak by vypadaly města třeba. Tam by museli mnohem víc parků a potoků a vodopádů a já nevím čeho všeho, jo? Těch prostorů veselých pro ty děti, aby tam měli kde bejt, že jo? A kde se nadechnout. A, tak, a to by se vědělo, to by se tak dělalo. Jo? To, takhle se to nedělá. To zatím moc ne. Jo, jsou takový, že jo, komunity nebo enklávy, kde, to, kde se o to starají. A ty jsou právě, dejme tomu, napřed trošku, oproti nám, tak jako oproti tomu takovému mainstreamu záhadnému. Tak si myslím, že ta změna, ta otázka je hezká, protože je to to, k čemu bychom mohli směřovat. To znamená, že já jako člověk víc naslouchám jemným impulzům a následuju je, než bych si dělal nějaký plány a vymýšlel si, co chci a co chci získat a udělal jsem si seznam věcí, které jako já chci mít do svých tolika a tolika let, už chci mít tohle a pak tamto. Opustit tuhle tu úpornou vizi, trošku vyčerpávající, pochopit, že všechno je přítomno, pochopit, že tu všechno je, že to tu je k dispozici, že my tu máme fantastický prostor, jako velkou nabídku, no a vlastně v rámci té nabídky se pohybovat. Jo, to by se mi líbilo. To je, jako můj, to je moje snění takový. No. Lucka Jenčíková se ptá, Jaro. Je lidská bytost otrokem svého srdce, když zavírá oči před tím, co nechce vidět a věří v to, v co doufá? V podstatě asi mnoho lidí zavírá oči před tím, co nechtějí vidět. A je to ještě lepší, je to vypracováno tak, že oni to nevidí. Oni ani žádný oči nemusí zavírat. Jo? To je ta zvláštnost určitýho typu hypnózy a určitýho typu výchovy, toho ochočování, jak říkají Toltéci, které vede k tomu, že my potom některé věci prostě vůbec nevnímáme, nevidíme. A zaměřujeme pozornost na něco jiného. Otrokem srdce, to je taková zvláštní, jako je to, možná by to byl název pro nějakou vizitu, že bychom dávali název otrok srdce nebo srdce jako otrokář. Pro mě úplně nerozumím přesně tam tomu otroku srdce. Asi to Lucka nějak myslí. Pro mě srdce není nic, co by někoho toužilo zotročovat. Nedovedu si představit srdce jako to ego, který by chtělo něco jako šéfovat a řídit. Pro mě srdce je právě onen ten náš nástroj, jak to fyzické srdce, tak to srdce, o kterém bychom řekli energetické, nebo někdo by říkal duchovní, který nás právě propojuje s tím celkem a umožňuje nám, jak si nepodléhat vlastním myšlenkám a umožňuje nám, jak si mít oči i uši otevřené a vnímat periferním vnímáním ze všech stran rozmanité impulzy. Takže zase, pro mě, omlouvám se autorce otázky, že pro mě není úplně zajímavé sledovat, jako kdo se stává otrokem a jak se stává otrokem. Pro mě je mnohem zajímavější sledovat tu energii, která právě se tímhletím nezabývá, protože ten člověk je tou tvůrčí vlnou a určitým jakoby průsečíkem všech energií, který tvoří. A ten člověk vědomě to ví, on to dovolí, on to dopustí, raduje se z toho a jakoby sebe sama dává k dispozici tomu celku, nebo tomu srdci bych já řekl. Ale to neznamená, že před něčím musí zavírat oči. Jo. To, tam, oči, ono to, ty oči, člověka řídí čich, ne oči. Jo. Ta, už ten důraz na to, že jako zavíráš oči, neotvíráš oči. Oči nejsou jakoby tím naším nejjemnějším orgánem, který máme k dispozici. Co se týká smyslu, je to čich. Nás řídí čich ve skutečnosti. Jo? A ten nějakým způsobem, proto nos jako je první, že jo, na těle, když se podíváš z profilu, jdeme za nosem, protože on nás nějakým způsobem, on ten prostor jakoby zkoumá. A oči jsou, co si co něco registruje, my jsme se na to hodně zaměřili jako naše civilizace, ale třeba určitý typy myšlení vlastně nepopisují ty vizuální věmy. Jo? Málo kde je napsáno, jak vypadal Adam a Eva třeba. Jako vypadali. Jestli on byl úhledný, nebo
jestli jako byl, měl hezký jako ramena, nebo jo, jaké měl pohlaví vlastně. A tyhle ty určitý civilizace, určitý kultury se zabývaly spíš energetickou kvalitou, energetickou povahou těch jednotlivých takzvaných jako bytostí nebo předmětů a mnohem méně tím vizuálním. Jo? Existuje, jsou krásný statě o tom rozdílu mezi tím vnímáním takovým mystickým, starým, aramejsko-hebrejským, kdy vlastně vůbec nefungovala geometrie v takovém tom pojetí, v jakým pak ji známe od řeků. Jo? A prostor nebyl vlastně, prostor vůbec nebyl oddělitelný od pozorovatele. Vůbec jakoby nic neexistovalo v představě jako prázdný prostor. Máme prázdný prostor, do něj něco umístíme. To byla už jakoby představa vlastně jako nemožná, protože neustále to, co bylo sledováno, bylo vnímáno jako určitý typ projekce, projekční plocha toho, kdo se dívá. A nepředpokládalo se, že tam jako něco tak úplně jakoby je bez toho, že on by to nějakým způsobem snímal. To znamená, byl tam velký důraz na přítomnost, na existenci v přítomnosti. A v tu chvíli v té přítomnosti je to prostě tak, jak ty, to, jak ty jsi s tím propojený. Že? A intelekt pak s tím umí dělat takový ty, že jako minulost a budoucnost a tam to nějak bylo a teď to bude, pak se to pořád přepisuje, že vždycky se zjistí, že to bylo vlastně jinak. To se mi nejvíc líbí, jak pořád jsou ty objevy, že je tam zase objev a je ten říká, že tak to nebylo. To mě ohromně baví, jo, pořád to sledovat, jak vždycky se dočtu, že vlastně se to datuje, se ukázalo, že teď zase vytasili tu výbornou, to mě tak baví, mě ohromně baví. Mě ohromně baví takový ty jako ty narušitelé zavedených zvyků, jo. A třeba teď zase někdo vytasil starou teorii toho Davidoviče, což je francouzský badatel. A Davidovič napsal knihu, která vyšla česky, ale před lety, dávno, já jsem udivený, že teď zase se to tak jako objevilo. A byl tady, Davidovič přijel, nějak se s ním zpřátil nějaký tady majitel jedné betonárky, protože Davidovič přišel s teorií, že egyptské pyramidy jsou postaveny z umělého kamene. Že ty obrovský kvádry byly smíchaný, byly udělaný podle směsi, kterou on našel v egyptských popisech, on se naučil egyptsky, on se naučil nějaký čistých hieroglyfech, našel tam tu směs, ten zápis, pokusil se, tedy podle návodu vytvořit něco, opravdu vytvořil nějaký kámen. A on pak všechny naštval, ten Davidovič, a proto myslím, že se o něm nepsalo nějakou dobu, protože on ten kámen poslal do nějakých laboratoří, aby ho jako určili, a oni ho určili jako přírodní kámen. A teprve pak on jim řekl, že ten kámen je syntetický, vytvořený uměle. A to všechny docela jako urazilo, tenhle jeho jako vtípek. No a proč on na to přišel, jo? On na to přišel proto, protože zkoumal nějaký kousíček úlomku z tohohle obrovského kvádru z pyramidy a on v tom vevnitř byl vlas lidský. A on nechápal, jak se jako vlas dostal do kamene dovnitř. A pak se v něm jako mu to zablikalo, že říkal si, je to možný, že by... No a on potom přišel s takovou teorií, že se to prostě, že se dělalo šalování, oni to vysypali tím, tou směsí, ta směs tam stuhla do toho kamene, proto ty kameny jsou tak přesný, proto je to na sobě jako prostě tak dokonale napařený. No a tahle ta teorie strašně rozčiluje takový ty egyptology a oni úplně zuřejí, jako, protože už mají ty svoje teorie, jak to tam někdo páčil a jak to vezli po tom Nilu a pak to tam nějak jako dosoukali a dosmíkali a jak 10 000 lidí pracovalo 50 let a jak to dělali. A teda ten Davidovič říkal, že to nosili v nůších přesně z materiálu, který tam byl. Totiž, který tam byl jako dostupný. No a že to tam takovou sypali a takhle to. A že právě, jo, protože to jsou to snění. Jedno snění říká, že ty staré civilizace uměly ovládat gravitaci. A díky tomu uměly ty obrovské kvádry přemisťovat. Jako zrušili tu gravitaci, prostě zrušili tu gravitaci, to jako víme, že to jako uměli. A ono to jako jelo samo ve vzduchu.
To je krásný snění a nemůžeme ho vyloučit, protože v případě některých zvukových vln a experimentů se zvukem s reprobednama skutečně levitují předměty jako pod, nad reprobednou, že jo? Ti to tam skutečně ten zvuk, jako ta vibrace je schopná zvednout předmět. No, takže to je takový snění, který není vyloučený. Ale vedle toho on vytvořil snění, že oni právě proto, aby s tím nikdo hnout nemohl, vytvořili ty kameny takhle, obrovský, těžký, právě proto, aby to bylo věčný, ta stavba. Právě proto, že oni kdyby to uměli takhle jako s tím hejbat, tak by to mohli taky rozmetat, že jo, jako po té, co to postavili. Ale tenhle ten Davidovič přišel s takovou teorií, že naopak, že oni uměli udělat tak velký obrovský kamenný bloky právě proto, aby nebylo možné tu stavbu nějak jako narušit a rozrušit. Jo? A to je se Davidovičovo snění. A mě na tomhle tom vesmíru baví, že tady vedle sebe mohou existovat rozmanitá snění a že dokonce můžeme připustit, že některá pyramida byla postavená takto a některá byla postavená takto. Rozhodně tím Davidovičovým způsobem by to šlo udělat i dneska. Tamtím zatím nevím o nikom, kdo by to jako posouval, ty kvádry, bez té gravitace. Tak nevím, možná to někdo umí. Jo. Byl ten chlap, pozor, byl ten chlap, co má ten Coral Castle, on už je po smrti, že jo, na Floridě, v Kalifornii je Coral Castle a to udělal chlap, který byl veterán z vietnamské války a on tam dělal, protože přišel z té války vyhořelej, tak tam si dělal takový obrovský sochy, kameny. A sousedi se zlobili, že ty sochy jsou moc blízko a druhý den byli pokus jinde. A nikdo neví, jak ten chlap je tam dostal. A on byl zvláštní, že když ho někdo pozoroval, když někdo přišel a čuměl na něj při práci, tak on přestal pracovat. A prostě mlčel a čekal, až ty lidi vypadnou. Takže nikdo neviděl, jak on opracovává ty kameny. Údajně on o tom napsal knihu, údajně se překládá do češtiny, vždycky se to také mě donese, ale knihu jsem ještě teda v ruce neměl a ta by mě nesmírně zajímala, co tenhle ten chlapík, jakoby, jak teda hejbal těma mnoha tunovejma blokama. Ale prostě mně se líbí vesmír rozmanitých snění. Jako průsečík, to mě baví nejvíc teda. Takže asi takhle bych odpověděl Lucii. Jan Bláha se ptá, existuje možnost volby? Nebo je to jen iluze? No tak jako by třeba existují volby, že jo? A i když je to velká iluze, tak tam můžeš jako volit. Já si myslím, že možnost volby, ale to je zase takové moje snění, jo? Zase, aby někdo si nemyslel, že tvrdím, že to takhle musí mít každý, to ne. Že ta volba spočívá v tom, v který úrovni vlastně vědomí ty chceš žít. Co je tvůj domov, kde seš doma. Jestli budeš žít, vybereš si prostě prostor strachu a ohrožení. Můžeš. Jako je to volba, která jakoby zdánlivě dává smysl. Známe to z filmů, z televize, z rozhlasu, ze zpráv. Všude někdo číhá. Je to docela hrozné. Občas někdo někoho zabije, někoho přepadne. Tento svět je opravdu jako... A to je ta hra a to je ta vibrace a to jsou ta slova. Nebe s péčí, nebezpečí. Je to totéž. Jde o to, co slyšíš. Slyšíš nebezpečí nebo slyšíš nebe s péčí? Když někdo řekne nebezpečí. Co slyšíš? Jo? A ty, když jsi naladěný na tu vibraci, tak slyšíš nebe s péčí. Protože je ti to jasný, že to je ten prostor, ve kterém se pohybuješ. A nebo můžeš slyšet nebezpečí. A to mě ohromně baví na těch slovech, na tom vnímání. Jo? A proč člověk může jakoby se vzdálit od toho svého prostoru nebezpečí? No protože začne žít v prostoru nebezpečí. A protože místo svého jména, místo své vibrace, místo svého zvuku, místo toho, čemu se říkalo, protože ve starých jazycích jméno, zvuk, světlo, vibrace, zkušenost, bylo to tež slovo. Jedno slovo to označovalo, tento souhrn. Jo? To znamená, že když ten člověk pěstoval svoji vibraci, svůj zvuk, své světlo, své jméno, tak rozvíjel svou účast v tomto celku vibračním, frekvenčním. Když se zaměřil na své jmění, což je skoro totéž jako jméno. Jmění, jméno. Já mám jméno, já mám jmění. Jmn. A
Když zaměříme pozornost na to jmění, naprosto nebezpečí, protože v prostoru nebezpečí my nepotřebujeme žádné jmění. V prostoru nebezpečí my chápeme, že toto vše jsme my. My to jsme. To není někdo jiný, jako v prostoru nebezpečí my to vůbec nejsme. V prostoru nebezpečí to jsou rozmanitý, různý, ohrožující jako typy, který si každý hájí nějakou svoji polívčičku a každý chce urvat z toho co nejvíc a proto ty musíš taky jakoby to jmění nějaký jako mít, nahromadit, abys byl jako chráněný. To, že se to, že to úplně to ego jako neprokouklo čistě, ukáže návrat do neznáma v momentě smrti, žádný mění sebou nikdo nikam jako neponese. A tam by mohl ten člověk si uvědomit, aha, to, co půjde dál, je ta vibrace. To, co půjde dál, je ta frekvence. To půjde dál. Jo, to jméno. A to je prostě takovým nějakým způsobem můžeme si představit to fungování a to je nějaký způsob uvažování, který mě baví. Jak byla ta otázka? Co jsem tam ještě neřekl? Řekl jsi to všecko. Existuje možnost volby, nebo je to jen iluze? Asi jsem to tím pádem řekl všechno. Ta volba spočívá v tom, že já se vědomě rozhoduju buď pro prostor nebezpečí, nebo pro nebezpečí. Rozhoduju se proto, že budu budovat jmění, anebo se rozhoduju proto, že budu vytvářet své jméno, svoji vibraci. A tam vždycky jde jenom o to, odkud bereš, jakoby, kde si myslíš, že je zdroj tvý energie? Jo? Kde je ten motor? Ego si myslí, že ono je ten motor. Ono vymýšlí, ono diktuje, ono nějakým způsobem inspiruje, motivuje, žene tě vpřed, dává ti jako, to je ten motor. Ale ono ti nedává žádnou energii. Ono ji spotřebovává, tvoji energii. Ego není zdroj energie pro tvůj život. Jo? Ta energie je přítomna. Prostoru. My jsme stvořeni průsečíkem energií, které jsou přítomny. To nedělá ego. Ego by se to jako rádo osedlalo, je to jako, když skočí jezdec na koně a chtěl by tvrdit, že on je ten kůň. Jako. To jsem já! Hej! Není to on prostě. Jo? A v tomto smyslu my máme možnost volby toto si uvědomit a já jsem řekl schválně jenom takhle tyhle ty dvě věci. A kdybychom se podívali na toho Hawkinse, na ty úrovně vědomí, tak samozřejmě máme možnost volby, ve které úrovni vědomí je nám dobře. Jo, jestli je nám dobře ve strachu, v ohrožení, v pocitu studu, v pocitu pýchy, anebo jestli je nám dobře v pocitu přijetí, v pocitu radosti, v pocitu milosti, v pocitu lásky, v pocitu štěstí, v pocitu klidu a míru, všeho míru, tak podle toho máme volbu do tohoto prostoru se jako zabydlet. To je, my můžeme tam bydlet. To je naše rozhodnutí. Hele, a proč se rozhodnu žít v tom strachu a zároveň se ho chci zbavit? Takhle je vytvořený ta past. Jo, to je potom, to je takový, hele, bylo by to asi na asi bych to ani neuměl jakoby vyslovit. Jo. Ten prostor určitých myšlenkových struktur, které někdo označuje, James Mahu to označuje jako pochva. Pochva, do které se jako vynoříš jako dítě. Se narodíš a tady už je ta pochva. Určitý morfogenetický pole, by řekl někdo jiný. A to tu je. A to je přítomno. A ty ho jako dítě jakoby nasaješ. Jo? Ty ho, to není nic, ty nevyhodnocuješ špatný, dobrý, co se, ne, prostě takhle ty věci jsou. A ty do toho, jako když skočíš do vody a plaveš v té vodě, tak ta voda tam je a ty seš v té vodě. Ty jako, prostě seš v té vodě, ve které seš. A příště skočíš třeba do jiný. Že? Tak se vynoříš do toho prostoru, teď tě jako uchopí tyhle ty velmi důmyslné, zvláštní spletence až modrchance, myšlenky intelektu a ega. Docela dobře to popisuje Eckhart Tolle v knize Nová země, ve který vysvětluje, jak ten dvojblok toho ega a toho emočního těla se pořád snaží bránit tomu bytostnímu já.
To bytostný já je to bytostný já, to je to, o čem mluvíme, to srdce, to je to, to co ví, kdo je, ví, kým je. A nenechá si to vzít. A nenechá si od nikoho nakukat jako něco o nějakém majetku a vlastnictví a jmění a takových blbostech. Ale ego a emoční tělo neustále pracuje na tom, aby si podmanili to bytostný já. A možná to je určitá jako forma, zase v určitém typu snění to vidíme jako tréninkové pole. Vidíme to jako formu zkoušek. Je to fantastická jako záležitost vlastně. To bytostné já, jako by si řeklo, dobře, já se budu jako cizelovat, budu nějakým způsobem neustále obrábět a budu vlastně pomáhat tomu egu a tomu emočnímu tělu, aby se zdokonalovali, vylepšovali, aby se harmonizovali a aby se také připojili k tomu celku, neboť jednoho dne pochopí, že to je výhodné, že je to lepší, než s tím bojovat. Že je to lepší, než jako, víš, jak je to s těma mravencema. V Jižní Americe je mnoho druhů mravenců a oni zjistili, že vůbec nejrozšířenější jsou takový mravenci, co jsou takový jako přisírači. To nejsou bojovníci. Oni se vždycky někomu tak jako přidají. Takový jako nejsou nějaký výrazný. Někdo vždycky se s někým jako domluvějí. No a oni zjistili, že jsou vůbec nejrozšířenější. Že vlastně oni jako ty ostatní furt bojují o to území. Se tam nějak, a tyhle ty vždycky počkají, kdo to vyhraje. A pak se k němu přidají. Někdo mi může říct, jako, no tak to je teda pěkná, jako fuj, fuj, fuj. To jsou takovýhle. Ale asi rozumíme, o čem mluvíme energeticky, že prostě ten život tu je a já buď to můžu mu klást odpor a nějak si jako hej živote a jdeme do souboje a ukáž, jako já tě ukážu a poměříme síly. Ale jak chceš měřit síly z galaxií, jako to je intelekt samozřejmě to klidně udělá, ale ta reálná energie, ta síla je jinak postavená. A v tu chvíli člověk rozumí tomu, že vlastně to připojení se k tomu vesmíru, to otevření toho srdce a vstup té obrovské energie, která v tu chvíli tě doprovází a nějakým způsobem tě nese a jakoby osvětluje, pomáhá, rozjasňuje tvé bytí, tvé žití, tvůj život. Takže v tu chvíli uvědomíš si, že to je příjemnější pocit, než pocit jako strachu, zmaru, souboje, neustálého handrkování se nebo nějaký prostor. Ale samozřejmě jde to až v určitý úrovni, jde to až v určitý úrovni vědomí. Stačí to takhle? Já mám tu nevýhodu, že bych vždycky hovořil dlouze, pak se do toho zapovídám a pak už nevím, na co odpovídám. Eva Bobková se ptá, co je podle vás odpuštění? Dosáhl jste ho? Pokud ano, jak? Děkuji, Eva. Máš tam srdíčko. Co je odpuštění? Mm-hmm. Otázka. Mm-hmm. Co je podle tebe odpuštění? Jestli jsi ho dosáhl. Odpuštění se dá jako velmi krásně mluvit. Zrovna zní zvony. Je velký rozdíl, jestli odpuštění chápu jako projev své vyšší kvality bytosti vůči nějaké méně kvalitní a já odpouštím tomu někomu ze svých výšin mu jako odpustím. Tamto ego se zmocňuje institutu odpuštění. Provozuje ho jako akt sebezlepšení. Odpustil jsem. Odpuštění lze zase v jiném typu snění chápat, jako já jsem to jednu dobu na jevišti vykládal, jako když máš ten přeplněný močový měchýř, tak prostě si odpustíš, protože už si musíš odpustit. Už je toho tam moc, už to tlačí příliš a ty si odpustíš, pocítíš nesmírnou úlevu a to je kontrolní pocit při skutečném odpuštění. Při skutečném odpuštění, pakliže ten akt provedeš, pocítíš nesmírnou úlevu. Nikoliv převahu. Nikoliv jako úlevu. Odpuštění je velmi komplikovaný proces, protože v těch diskreditačních systémech myšlenkových ho někdo zamění za slabost. Za projev slabosti.
Přece nemůžeš odpouštět, vole, někomu, kdo ti udělal něco tak hroznýho. To nemyslíš vážně přece. To je prostě, to seš teda opravdu jaký už jako hadr. Kus hadru. Jo? A jsou tam tyhle ty, tenhle ten typ argumentace, že prostě odpustit někomu, kdo koná něco, jako, kdo ti ublížil, je prostě opravdu seš jako fakt jako neschopnej nějakého činu vlastně. Je tam, je to tam velmi, kolem odpuštění jsou velké šmodrchance. A původně aramejsky v tom aramejském znění Otčenáše, to, co se překládá běžně jako odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme viníkům, tak tamto znění, protože ta aramejština je v mnohem energeticky názorná ve vyjadřování, tak tam to vlastně znamená něco jako uvolni lana chyb, jimiž se navzájem spoutáváme. A pak si můžeš odpuštění energeticky představovat tak, že prostě ty máš s nějakým člověkem nějaký zážitek, který tě s ním spojuje v tom neblahým pocitu, něco tě na něm štve, někdy ti ublížil, tebe to rozčiluje, myslíš na to, že by někdy se to se třeba pomstil a v tu chvíli ty jsi s ním spojený takým jako lanem, jako vláknem. A můžeš si představit, že to funguje tak, že vlastně oba dva to držíte v rukou, to vlákno. Jo, ty držíš to vlákno, já ho držím a jsme spojení tím, že ho držíme. To znamená, když já s tím lanem cuknu, cuknu tebou. Když ty zacukáš tím lanem, cukáš se mnou. A když to lano pustím, tak ty můžeš cukat, jak chceš tím lanem. Se mnou to už nic nedělá, neboť jsem provedl odpuštění. Přestal jsem být s tím spojený, s tou událostí, kterou mi vnucoval intelekt, mysl, emoční tělo, ego, neustále připomínalo tu křivdu, to něco, co někdo ti, tohle. A ty to takhle pustíš. To lano, to vlákno. Jo? Tak to je třeba taky forma odpuštění, jedna z možností v tom snění o odpuštění. A nádherný odpuštění popisuje Oliver Clark v knize, která se jmenuje Dar odpuštění. A Oliver Clark byl žák Dona Miguela Ruize, nějakým způsobem takový jako pokročilý žák, dobrý, a Ruiz ho nějak dokonce vyzval, aby on ten Clark tu knížku teda napsal, to svoje odpuštění. A Clark praktikuje odpuštění úplně zvláštním způsobem. On říká, máte-li s někým problém v životě, v tom smyslu toho pocitu křivdy nebo něčeho nekonformního, pozvěte si ho do svého energetického prostoru. Nemusí tam být ten živý člověk, jo? Nejde o to, aby tam byl přímo on. Může to být představa. Pozvěte si ho do energetického prostoru a proneste tuto formuli. Odpusť mi, prosím, že jsem zneužíval tvé energie k tomu, abych zavíral své srdce. To mi přijde skvělý, hodně mi to přijde smysluplný. To znamená, tady to ego z toho jako vypadává trošku ze hry, protože je to odpust mi, prosím, že jsem zneužíval tvé energie k tomu, abych zavřel svoje srdce, abych se zlobil, abych na tebe nadával, abych cítil hořkost k tobě, abych vůči tobě cítil jako nepřátelství vlastně, jo? Nesoulad. Odpust mi, prosím, že jsem to dělal, protože já jsem si tím zavřel srdce. Udělal jsem strašně nevýhodnou blbou věc a zneužil jsem tvou energii k tomu. A on takhle ten klerk říká, takhle si můžete pozvat všechny ty lidi postupně do toho prostoru, pak si tam můžete pozvat ďábla a říkáte mu stejnou formuli. Odpust mi, prosím, že jsem zneužíval tvou energii k tomu, abych zavíral své srdce. Abych viděl tu špatnost, abych ji určoval, abych ji neustále pojmenovával, abych se jako zlobil na ty a tak dále. A pak si pozveš Boha a řekneš mu stejnou větu. Odpust mi, prosím, že jsem zneužíval tvou energii k tomu, abych zavíral své srdce, abych cítil převahu nad někým, kdo neodpovídá mým představám o Bohu, o správnosti, o těch správných věcech. A tím jsem zavíral srdce vůči těm lidem. Odpust mi, že jsem takhle zneužíval tvoji energii. A nakonec si člověk pozve sebe sama a řekne si to sami. Odpust mi, prosím, že takhle zneužívám svou energii k tomu, abych zavíral své srdce. No, takže třeba tenhle ten způsob odpouštění mi připadá hezký, je hodně blízký, že jo. Nebo je pak je to Ho'oponopono, že jo, taky ten systém, který prostě ty jako to první říkáš to odpust mi, že jo, odpust mi, prosím. Jo? A ty to nevyhodnocuješ nějak než energeticky. Jo? To znamená, že to odpuštění je určitý energetický akt,
kdy buď to se zbavuju nějakého přetlaku, který mám v sobě tím odpuštěním, tím, že to pustím pryč jako, a ono to odchází a dostavuje se ta úleva, a nebo je to tenhle ten akt, kdy si uvědomuju, že, jak to píše ten, přece v té chatrči, ten Young, tam je ta výborná sekvence, kdy oni mu říkají, on říká, a co se bude dít, jako co budu dělat? A oni mu říkají, no budeš soudit Boha. On říká, bude soud. A on říká, kdo mě bude soudit, se ptá ten McKenzie, ten hrdina, že? A oni mu říkají, ne, ty budeš soudit Boha. A on říká, jak bych já mohl soudit Boha? A oni říkají, ty neděláš nic jiného. 24 hodin denně. A on si uvědomí, že to je pravda, že se furt zlobí na toho Boha, protože mu zemřela ta dcera. To je ono. Takže to odpuštění je takový, by se řeklo, výdech. Je to výdech. Jo. Pak zase přijde nádech. Srdce, fyzické srdce nám to ukazuje jako učitel. Přijme krev, odpustí. Je prostě průchozí. Znamená to, že nemusíme praktikovat intelektuální odpouštění, pakliže jsme průchozí. Jsme průchozí. Stáváme se průchozími. Kdyby srdce chtělo hromadit tu krev, zadržet majetek, jmění, tak přijde infarkt. Protože srdce není určeno k tomu, aby zadržovalo, aby něco hromadilo. Ono to posouvá, přeměňuje, jo, oživuje. To je, a tyhle principy je potřeba vnímat a pochopit. A my jsme tyhle ty živoucí srdce. Přicházejí věci, pouštíme dál. Okysličíme láskou. Jo? To znamená, něco přijde, zážitek, jakýkoliv, zpracujeme a přeměníme v tu lásku. Je to, že když olovo se mění ve zlato, to je ono. To těžké, jo, se mění v to skvostné. No, a to je akt. A pak vlastně to odpuštění tam už není potřeba ve smyslu nějakého odpouštění velkého, protože ty už v sobě nemáš pak tu zlobu, nebo nehromadíš ty pocity křivdy. Není to tam. Ty nemáš jakoby v tom smyslu pak co odpouštět, protože už tam není, kdo by komu odpouštěl. Stejně seš to ty, kdo se sebou komunikuje, projekční plátno tvé mysli na tebe vrhá nějaké obrazy, které spolu vytváříš a ty s nimi zápasíš, prostě jakoby si sám se sebou jako se potýkal. Že? No. Tak asi takhle. Barbora Šulcová se ptá. Samé ženy. Jak se nenechat strhnout svými emocemi a být stále ve vnitřním klidu? Po případě to nebrat jako své selhání. Je to opravdu zvláštní pro mě, že prostě ten intelekt klade vždycky otázku, jak něco nedělat. Jo. Jak se nenechat strhnout, jak něco ne... Myslím si, že náš přirozený stav je tvorba. Jo. Přirozený stav náš je tvorba, tvoření. My tvoříme, vytváříme. Když do toho vpustíme ego, tak začneme tvořit pragmaticky, jako účelově. Když tam nevpouštíme to ego, když nějakým způsobem nejde o tu tvorbu za účelem něčeho, tak tvoříme pro to poznání, pro to zkoumání, pro ten akt toho té tvorby. Že jo? Ten tam není potom něco, právě ocenění, já nevím, jak si říkal, že si budou rozdávat nějaký ceny vždycky všichni lidi. To je taková ta jako hra toho ega, hra určitý nezralosti a vždycky je výborný na tom se dát, jak je to pompézní, jak je to nesmyslný úplně, jo? Jak to, tam najednou někdo dostane tu cenu, chudák jeden, jako nikomu to vždycky nepřeju, aby dostal to, tu cenu, ty mu to tam závidějí, ty ostatní, že ty to hrůza. No, je to takový blbý. Takže si myslím, že bych se tolik nezabýval tom, jako otázkou, jak jako nedovolit emocím něco, protože pak bych musel být opravdu velmi vyčerpaný. Protože bych prostě pořád nedovoloval
někomu něco a pořádně bych ani nevěděl, komu co nechci dovolit vlastně. Znova bych to otočil, jako jdi za hlasem srdce, jdi za hlasem, jdi za jemným impulzem. Sleduj ten jemný impuls, který tě volá a jdi za ním. Jo. Udržuj svůj vnitřní klid. Ty nemusíš vůbec bránit nějakým emocím v ničem, pakliže v každé situaci nezapomínáš na svůj klid vnitřní. A pakliže v každé situaci na něj nezapomínáš, tak on sám ti přináší to, že ty emoce tě nemůžou, emotére, nemohou s tebou hýbat. Jo? Emoce je z toho slova emotére, hýbat od někud někam, přemístit od někud někam. Česky se to překládá pohnutka, že to s tebou pohybuje, je to pohnutka. A jak se říká, toto s ním mlátí, s tím to cvičí, že jo? Nebo s ním to asi cloumá. Jo? Něco do něj vjelo, to jsou všechny ty věty, které nám popisují stav, kdy nejsme sami sebou, přijde ta emoce nějaký nebo afekt a teď to s náma začne jako no já to zabiju, ale tyhle ty hajzly tady. A máme pocit, to ego nám sugeruje pocit, že tímto výkřikem jsme získali nějakou sílu. Jako, jo? Žádám pokles teploty na planetě o 1,5 stupně. Zítra. Jo? Můžu to vykřiknout. Jako můžu. Můžu to žádat, že jo. Ale zároveň si musím uvědomit, koho jako žádám, o co, nebo co si jako představuju, že někdo udělá na základě mé žádosti této vykřiknuté do prostoru. Takže ve chvíli, kdy tam je ten klid, kdy ty jsi svým klidem, máš ho rád a seš s ním pohromadě, tak to nedovolíš emocím. A pak to nedovolíš tehdy, když miluješ sebe sama. Když miluješ sebe sama, nesobeckou láskou, tím vědomím, tak proč by si jako ubližoval? To nedává žádný smysl. Proč by si ubližoval někomu? To nedává to žádný smysl. Jak říká David Hawkins, ve spirituálním světě není pro hněv jediné oprávnění. Není. Jo? Ve světě intelektuálním, ve světě ega, ve světě emocí je tam oprávnění. Pro hněv. Protože někdo něco. A já mám právo, vole, se rozčílit. To je moje lidské právo. A ve spirituálním světě se nemůžeš zlobit jako na někoho, protože jak se chceš zlobit? Jako? Jak se chceš zlobit? Protože ty přece chápeš to, že ten někdo má nějakou pohnutku svou, která ho v tuto chvíli prostupuje a ovládá ho. A proto v té aramejštině to milujte své nepřátele, znamená zrytmizujte, jako vraťte toho blížního, který vypadl ze společného rytmu, vraťte ho zpátky do toho rytmu společného. Toto konání je láskou. Že jo? Takže pak ty spíš, jako, než aby si se zabýval tím, že tě nebudou ovládat emoce, jenom je, řekněme, ladíš, vylaďuješ, harmonizuješ, dolaďuješ, baví tě to, baví tě to dolaďovat. Baví tě to prostě tamhle přijít do restaurace a tam chodí číšník a je takový jako opravdu ho to nebaví. A ty si řekneš tak. A řekneš dobrý den. A on, dobrý den. A teďka si objednáte, že u stolu, to se stalo, popisuju konkrétní příhodu z Chorvatska. Jo. A já říkám, hele, rozesmějeme ho. Že jo. A oni, ale ty zase chceš někoho rozesmět. Se na něj podívej, ten už toho má dneska plný brejle. Takový kluk mladý, zavalitej. No a teďka jsme si objednali ty nápoje a on přines ty nápoje. A teď to tak jako držel, něco říkal, že jo, jako limonáda nebo co. A já tady za Kateřinu, jako za Káťu, to je Kateřina. A on. A tady jde to za Viktora. A teď jsem mu říkal ty jména. A on začal cukat, jo, jako jak ty jména, toho začalo to bavit. A já mu pak říkám, jak se jmenuješ ty. A on, Leo. A my všichni, Leo, takový jméno. Hele, Leo tam pak běhal kolem nás, smál se, nosil další věci, chechtal se. Úplně jako ho to bavilo, protože každého člověka to nakonec baví, když se dostane do toho stavu, jako té radosti. Toho. Takže pak tě to začne bavit, jo. A pak si říkáš, jestli pak se podaří tady přeladit takovýhle jako, takovýhleho paprdu, nebo takového někoho, kdo fakt už je jako nasranej na všechno. Tak v tom okamžiku, že ho tam jdeš s tím dětským nějakým a prostě vstoupíš do toho prostoru a většinou se to podaří. Většinou se to podaří, že nakonec ten člověk jako by vyloudí ten úsměv na rtech. No. Tak to mě baví víc, než se řešit, aby mě neovládali emoce. Jaro, vystává mi otázka,
Dělal jsem rozhovor s Anou Hogenovou, ona řekla myšlenku, která mě zarazila, zarazila i diváky, co nedávno to bylo. Válka skončí v okamžiku, kdy Biden bude mít větší starost o Putina a Putin větší starost o Bidena. Hmm. Co si o tom myslíš? No ne, tak ona to myslí přesně tak, že ten člověk jako přestane svoje zájmy preferovat. Jo? Takhle to je jednoduchý. Vlastně. No takhle je to jednoduchý. To jdem dál. To znamená, že jakoby já vlastně ty zájmy toho druhého budu víc se o ně zajímat, než o svoje vlastní zájmy. Budu chápat, že ten člověk má taky nějaký důvody, má nějaký zájmy. Jo? A tak, takhle je to jednoduchý. Myslím, já to beru teda takhle. Iva Imael. Hmm. To už začíná vypadat, že už píšou jako z meziprostoru. Jaké by bylo podle vás optimální uspořádání České republiky? No, má to 4%? Jako, to já chápu, to každého zajímá určitě, jak to uspořádat. Proč jenom České republiky, nevím. Proč, jakoby, proč se nerozmáchnout na planetu? Jo, to není Izmael, to je Imael. Pardon. A to nevadí. I to je jako skoro jako Sirael. No, proč zůstávat jenom u České republiky? Proč nepromítnout to uspořádání do celého prostoru? Existují rozmanitý formy snění. A když říkáme Imael nebo Izmael, tak můžeme říct, že je mi blížší Izmael Pérez se svým sněním a se svojí vizí budoucnosti a vesmíru, než třeba Jaromír Flégr, jo? Který má také své snění o, nebo já nevím, kdo má ty, jedni mají ty sny pořád o těch pandemiích a furt mají to snění a jsou tím prostoupený a furt to jako vnucují ostatní, furt to jako ohlašují a pořád jako, kolik bude mrtvých a jsou posedlí vlastně, ty lidé jsou obsazeni tou epidemií, je to skutečná epidemie v jejich hlavě, jako velice silně jsou tím prolezlí. Tak mě je třeba blížší Ismael Pérez, jo. Nebo kamarád Karel, který ho nechci jmenovat příjmením, protože on by asi nebyl rád, kdybych ho jmenoval. To je žijící Karel, aby si nikdo nemyslel, že to je Karel Gott, jo, aby to nešlo po nějaký přesmičky. To je nějaký žijící Karel, ale nechci ho, zdravím ho, jestli náhodou kouká. A jsou mi blížší ti snílci, kteří snivci, kteří vysnívají prostor, kdy portál srdce se otvírá a my potom nemusíme zkoumat, jaké má být uspořádání, protože konáme to, co je třeba. To, o čem jsem mluvil v té předchozí nebo předchozí odpovědi. V momentě, kdy jdeš přítomností, znamená to být přítomen v přítomnosti. Když máš pohádku, tak tam se často stane, že jsou tam třeba tři bratři a teď jako třeba chtějí osvobodit princeznu, že jo. A většinou favoriti jsou ty první dva, ten nejstarší a ten druhý. A pak je tam takový nejmladší bratr a to bývá takový jako outsider. Ten se nezdá, že by promluvil do výsledků, jako jo. A ani on sám si to úplně taky nemyslí, on není tak zaměřen. A tam na nich krásně vidíš, na těch dvou bratrech starších, který by si jednoho mohl označit třeba jako ego a intelekt a druhýho jako emoční tělo, tak za nima jde to srdce. Ten se vyznačuje tím srdcem, že otevřený. A ten rozdíl v jejich konání je v tom, že tam ti dva mají úkol a ten úkol plní. Jdou osvobodit princeznu. Oni nemají čas se zdržovat s mravenci a s krkavci a s dětkem nějakým, který tam něco potřebuje. Mají velký úkol. Ušlechtilý úkol. A ten úkol je tak velký, že tady nějaké jako drobnosti nehrajou roli. A ten třetí, který je outsider, ten nezávodí s ním a on ví, že jsou silnější ty bráchové, ty dva starší. Že? A ten je přítomen. A ten je s těma mravencema. A ten je s těma krkavcema. A ten je s tím dědou, nebo s kýmkoliv, koho potká, on je přítomen v přítomnosti. Protože je to pro něj podstatnější, než to, že běží zachraňovat tu princeznu, ten hypotetický úkol toho intelektu. A pak se stane to, že
On tím, že je přítomen, připojí k sobě tu sílu toho celku. Protože ono se to k němu postupně všechno připojí. K tomu srdci jeho. Oni ho pak všichni doprovázejí a podporují ho ve chvíli, kdy... Ale on to nedělá proto. On to nedělá proto, aby potom získal tu výhodu. Toho nezajímá. On si jenom všimne, že někdo něco potřebuje. A řekl bych, že to je to ideální uspořádání. Že ty prostě jdeš a vidíš, že někdo něco potřebuje. Něco. Samozřejmě ty nemůžeš... Jak to říct? Ty nemůžeš se nechat sežrat všema lidma, kteří v tu chvíli by se na tebe vrhli. Jakoby. Ty musíš rozpoznat, kde to je to pravé. Ty musíš poznat, tady to je. Tady tento zvládá. Jo? Tento ještě zvládá. Tenhle už fakt jako potřebuje něco. A to bych řekl, že by bylo to ideální uspořádání vůbec. A o tom mluví třeba ten Ismael Peres a říká, že to teď právě se děje. Vlastně on vlastně říká, že už se to stalo. Že to je už jaksi instalováno a teď se to propisuje do těch, jako bychom řekli, nižších rovin hmotných nebo těch našich jako lidských. No a takhle bych si to já představil, že to je jak to včelstvo prostě, je to prostě spolupráce. Představuji si tak, že je to spolupráce. Že rozumíš tomu, že když jsou všechny bytosti šťastné, tak je to výhodný pro všechny. A když tam není nějaká bytost šťastná, tak je to nevýhodný pro všechny. Ne pro tu bytost jenom. To je pro ostatní taky. To je disharmonie, to je nerovnováha. A v tom momentě, kdy to ego je schopno se vzdát svý touhy hromadit a vlastnit a ovládat a nadrazovat a řídit a šéfovat, kdy prostě pochopí, že ho to jenom stejně vyčerpává a stejně nikdy to nevyhraje a nikdy to nezíská. Protože vždycky v tom okamžiku smrti uvidí, že naletělo samo sobě, jako svým představám, tak si myslím, že se můžeme pomalu blížit k tomuhle tomu uspořádání toho srdce, toho prostoru srdce. Právě protože teď už ta realita tak třeští, takovým způsobem blázní, jakoby vykloubeně už takový, ty vidíš nějaký videa, že skoro nechceš věřit tomu, že je to realita, máš dojem, že Monty Python od někud ze záhrobí vytvářejí tady nějaký legrace, protože to často vypadá jako jejich scénky. Když pan profesor Hanach jde do práce v Kanadě s těmi umělými obrovskými prsy, s těmi vystrčenými bradavkami, ta fotka mě úplně dostala, že jo. Slečna Hanach jde do práce, tak pan profesor se stal slečnou a považuje za jako přínosné pro svoje žáky, že bude nosit takový obrovský dudy a oni ti žáci už ho jako prosí, aby to nedělal, protože to, už to nechtějí. A teď je zajímavý, že jak pořád zkouší taková ta parta, který by to chtěli řídit, že jo? Jak pořád zkoušejí něco nařizovat, nebo pořád zkoušejí, jako tam můžou až dojít. Jo? A teď mě zaujalo, že najednou ty poslední různý takový ohlasy, nějaký ten PayPal, nebo jak se to jmenuje, jak řekli, že teda nebudou... že ti zadržejí ty peníze, když ty budeš mít nějaký jako špatný postoj. A ono se to setkalo s obrovským odporem lidí. A teď zase někde v Anglii chtějí zrušit slovo máma a táta, zase někoho to, no to vždycky někoho napadne, tak to zkouší, že by se říkal rodič, je to jako lepší. No tak už to vzbudilo odpor v mnoha lidech, jo. Už ne, už prostě to, co ještě zase před nějakou dobou by se řeklo, ale jo, tak ono to nějakou logiku má a proč ne, že jo, tak budem říkat rodič, tak najednou část lidí už cítí jako ne. A zdá se mi, že na některý z těchto těch pokusů takových, jako, který se tady pořád objevujou, najednou jakoby to srdce nebo ten dech toho společenství najednou si uvědomil, že se nechal zatáhnout docela pěkně do šlamastiky v minulých 2-3 letech. A jako by to mnoho lidí uvidělo. Jako by uvidělo, že jako, tyjo, to byla šlamastika. Naletěli jsme. Že? Věřili jsme tomu. Věřili jsme tomu, co nám říkají. Ti vypadali moudře. A teď se ukazuje, že teda to je nějaký celý divný. Že? A zdá se mi, že tato tam protisílá, tenhle ten proti proud jakoby sílí příjemně, že to je pěkný v té v rámci toho
vyvažování a těch rovnovách. Takže bych si klidně myslel, že Ismael Peres, když už tady si klade otázku Ismael, že na jeho vizi něco je. No. Tak podobně bych viděl já tu naší planetu. Já bych šel klidně do celé galaxie, nebál bych se toho. Bude pět jenom, jo? Prosím? Že už bude pět hodin. Ano, teď to je jasný, bude pět, to vždycky jako platí, no, bude pět. A dokonce i když už bylo pět, tak zase bude pět. To je, máš pravdu, prostě bude pět, kdykoliv v životě řekneme bude pět, budeme mít pravdu, prostě, no. Snad jenom v momentě, kdy je těch pět, tak je to divný říkat, že bude pět, ale jinak vždycky bude pět. Bude pět, já slyším, že někdo bude zpívat, víš, že bude pět. Pozor, bude pět. Už pije. Takže rychle to vezmeme. Otázka od Vladimíra Točíka, ml, asi mladší. Jo, ml, já myslel ml, že říkáš. Ml tam je. Ml? Vesničky. Bude mít tátu stejného jména asi. Ml. Teda rodiče. Ml k tabuli. Co píše? Malé zamyšlení nad smrtí. Mm-hmm. Děkuji oběma, že jste. Tak to není otázka, že jo, to je jasné, děkuji. A o smrti už jsme mluvili dostatečně. A konec konců k smrti. A tam je hezký to, děkuji. Smrti, dobrý festival, tak ať přijeďte se podívat. Jo, to jsi říkal na začátku. Ano, pravda. Děkuji. Tak já vezmu, já jsem zmatený z těch procent. No vidíš, co si to vyved, ty jsi to přeházel a... Ale tady byla otázka. Já ti přečtu, jo? No, přečti, to bude jiné. A tam má docela dost lidí zajímá, člověče. Mm-hmm. Chceš vědět kolik? 185. Procent? Lidí. Jo, takhle. Z toho celého vzorku, asi 7000 lidí se zapojilo. Jakých vzorců chování zděděných z rodiny či převzatých z okolí se vám nejhůře zbavovalo a proč? Vůbec zase neumím asi vyhovět v tom nejhůře. Jo? Jakých vzorců z rodiny? Já jsem měl takový jeden zážitek kdysi, který asi by byl odpovědí trochu na tuto otázku, kdy jsem komunikoval, jednu dobu mě zaujala kniha I Ching, já jsem hodně s tou knihou I Ching jako komunikoval, bylo to famózní, ona odpovídá krásně, že jo. A já jsem se jí ptal něco v tom smyslu, jaký je můj úkol. A ona odpověděla napravit chybu otce, napravit chybu matky. A já jsem tehdy byl mladý hodně, a tak jsem tak jako si říkal, co to je, jako chyba otce, chyba matky. Co by to bylo, jako, co já tam můžu napravit, že jo, tu takovouhle chybu otce, chybu matky. A pak jsem si tak jako uvědomil, když jsem si to tak zpytoval pomalu, že vlastně i můj tatínek, i moje maminka udělali takový zvláštní jako manévr ve svém životě, že nedělali to, co milovali. To znamená, oni oba dva byli výborní herci. Hráli amatérské divadlo, tam se poznali v tom souboru Máj na Vinohradech. A táta potom dělal zkoušky na Damu, ale nedostal se tam. A máma, protože se tam táta nedostal, tak už tam ty zkoušky dělat nechtěla, aby vlastně mu to třeba nebylo líto, kdyby se tam ona dostala. Ačkoliv moje máma byla vítězka celostátní soutěže recitátorů a recitátorek, tak ona ve 14 letech to vyhrála v celé republice a tehdy tam recitovala, což zase je jakoby symbolický proto, Taťánin dopis Oněginovi. A to je takový velmi smutný dopis, velmi zvláštní dopis a pro 14-letou holčičku hodně zvláštní volba. A patrně si to moje máma vybrala, ale to je moje spekulace, protože jí umřel brácha, když jí bylo 8 let, tak její brácha starší se zabil na kole. Ona o tom nikdy nemluvila. Vlastně o tom bratrovi, nebo nikdy na to nepřišla řeč, jako že by vyprávěla, jaký bylo tehdy, v těch 8 letech, když ten brácha zmizel vlastně ze světa.
Ale něco tam muselo být, že jí zaujal, že dělala ten Taťánin dopis o Oněginovi. To je jako pro 14-letou holku faktora. Nebo pro ty tehdejší 14-leté děvče, to znamená v roce 1954 to bylo. Jo? Bylo mý mámě 14. No, takže ona byla sice vítězka, ta celostátní, ale nešla na tu damu. A táta dělal osvětlovače v semaforu celý život, což byla práce, kterou miloval, jako tu on si zamiloval. No a byl by výborný herec. Ve filmu Do blba táta hraje mýho tátu. To je můj táta, který tam hraje toho tátu. A tam právě, když Petr Wachler říkal, hele, kdo bude hrát toho? Jen furt nemáme toho tátu, jako nemáme toho herce. Já říkám, no tak to dej mýmu tátovi, ne? A Wachler si myslel, že si dělám legraci. A já mu říkám, ne, já to myslím vážně, prostě táta je výborný herec. Tak ho prostě vyzkoušej, ne? A on pozval tátu na konkurs. A táta zvítězil v konkurzu prostě mezi ostatními renomovanými herci. Wachler říkal, ty hra je nejlepší, prostě, to je výborný. Tak tam si aspoň táta mohl zahrát třeba takovou jako roli. Protože jinak on hrál takový malinký nějaký, že jo. A jako osvětlovač nemohl na jeviště, že jo, protože všichni v semaforu kulisáci hráli malý role na jevišti, nebo kluci, kteří jako rekvizitáři, ty občas tam měli malou roli. Tak tam pocit na jeviště to nejde, prostě musíš svítit těma, ovládat ty světla. A já jsem si uvědomil, že možná oba dva vlastně z nějakého takového, asi ta generace, která se narodila za války, něco určitě museli mít, muselo to tam něco být v těch dětech, něco zvláštního, prožívat dětství nebo první roky. Jo, táta dodnes nemá rád třeba zvuk letadel nebo něco, jo, není mu to příjemný, protože mu to připomíná prostě, jak to lítalo, jak se asi báli nebo měli divný pocity. A možná, že tato generace v sobě měla takový určitý pocit, že na něco jako nemá právo, nebo že je ráda, že přežila, že je ráda, že jako je na světě, že jsou rádi, že tu jsou prostě. A že to jako stačí, že už nechtějí, nebo nevím, co, jako neumím to pojmenovat, ale domnívám se, že to je něco tohodle toho typu, že jakoby ta skromnost člověku sluší a že člověk se nemá nikam jako cpát, kam nepatří, jakoby. Takový nějaký věty by to asi byly, který by možná říkal táta nebo máma. A máma už je po smrti, tý se nezeptám, ta umřela dávno, mladá docela. No a táta, nevím, jestli by dneska se o tom tak nějak chtěl bavit, asi už má myšlenky trochu jinde. Takže asi tohle by nebylo úplně, nevím, nebavili jsme se o tom spolu. Ale rozhodně vím, že on byl rád, že si v tom filmu mohl zahrát. Jo? Že, a prostě to bylo to moje na tom to nejmilejší, že to hraju s tátou. Jo? Že my jsme tam spolu leželi v rakvích, my jsme byli v motolském krematoriu, oba jsme byli jako mrtví v tom filmu a leželi jsme v rakvích. Já říkám motolský, na Olšanech, pardon, na Vinohradském krematoriu. Jsme leželi a okolo byly ty opravdový mrtvoly, že jo? Který tak jako mají takový sladký pach zvláštní, takovou sladkou vůni, kterou pak, když jsme vždycky se vrátili z natáčení domů, já jsem si měl hlavu, tak jsem cítil ten pach těch mrtvých, který tam potom necítíš, když tam seš. To, ten čich se jakoby, ten to ucítí a pak se adaptuje, aby si mohl fungovat, tak on to jako přijme, to prostředí, tak pak večer to bylo cítit. No. Takže si myslím, že jestli jsem něco si vytýčil já, jako tak jsem si řekl, že budu dělat to, co mám rád v životě. Že jako neslevím z tohohle toho. Že prostě se budu zabývat tím, co miluju. A ne, protože já měl přesně tenhle ten v sobě model. Jo? Já jsem měl takový to, tak budu topit v kotelně. Já jsem tehdy topil v kotelně za Komančů. Že jo? Budu topit v kotelně, budu si číst knížky a budu si hrát takový svoje amatérské divadlo tady. A co jako, a dobrý, a budu to pičem, že jo. A bral jsem to, že takhle to bude. A najednou ta kniha mi dala tu tehdy takovou výzvu, jako, abych se tím zabýval v myšlenkách. No a já jsem dospěl k tomuhle tomu. Takže možná to bylo tohleto, že bych býval taky měl v sobě takový ten jako vzorec, že jako co, tak budu to pič, to je taky dobrý. Ale pak jsem si řekl, že to chci dělat, to, co mě baví, to, co mám rád.
Když mě bavilo topit taky, že jo. To zase jako zamilovat si to, co člověk dělá, to potom jde, jo. To je taky možný. Ale je tam ta niance takového toho přání z toho dětství, jakýho si intuitivního, ne takového toho nesmyslného, ale toho intuitivního. A já jsem intuitivně jako dítě říkal, že budu klaun. Když se mě ptali, jako co budu, já jsem říkal klaun. Že mě se líbil klaun. Že je takový jako nemotora, takový divný, vypadá jako, že je blbej a pak se ukáže, že vlastně tak úplně blbej není. V tom cirku se vždycky, že jo. On se tam tak motal, vypadal, že jako neví, která bije a pak tam vždycky něco udělal. A když si člověk řekl, hele, on to jenom tak dělá. To on není jako takový zase jako úplný moula. A tak se mi to líbilo, být ten klaun nebo ten blázen, jak se říká, ten archetyp toho. Jo, tak to si myslím, že tak jako si splňuju. No teďka, že pro spoustu lidí musím být jako docela dobrý cvok. Tak tohle ten asi to je odpověď na tuhle otázku. Tak to máme? Proveď nějaký konec. Tohle je dobrý. To už bych nic jiného nedělal. Tohle je výborný. Takhle bych to nechal. Tak já běžím, jo? Já ty rozhovory s tou mám rád. Já potom prvním jsem... Dostávám se na nějakou... Ne, to nechci o tom mluvit, je to hezký. Právě. Jsem udělat rozhovory. Děkuju. O spoustě věcech se mluvit moc nedá. To je ta nevýhoda těch slov, že my to furt tak se snažíme nějak jako popisovat, ale stejně to hlavní tam nejde říct. A to musíme vycítit. A to je právě to, co mě mrzí, že nevím, jestli to v té kameře, do té kamery je možný dostat. Víš? Vidíš, že se přehrálo. Takže něco tam šlo. No. Něco tam jít muselo. Tak jo, tak já se vracím do neznáma. Děkuju. Taky, díky Jaro. Přátelé, Jaroslav musel běžet na divadlo, nebo respektive má dneska večer představení, takže tento závěr udělám bez něj, i když vím, že vás moc pozdravuje. Já chci poděkovat za vznik tohoto rozhovoru Tvořivé společnosti. To jsou mladí lidé, kteří dávají dokupy takto podobně a jinačí skvělý obsah pro vás. A budu moc rád, když je budete i sledovat. Já jsem vám dal odkaz dolů pod toto video. Za sebe vám chci moc poděkovat. Už to jsou 2 roky, co pro vás natáčím tyto rozhovory a bez vás bych to nezvládnul. Ať už nominujete osobnosti, ať už diskutujete, píšete komentáře a sdílíte dál. Moc to pro mě znamená. Děkuju vám a děkuju vám také za to, že sdílíte případně tento rozhovor s Járou. Někteří se mě občas ptáte, jak můžete podpořit právě třeba tyto rozhovory. Tak já nemám žádné firmy nebo někoho, kdo mě financoval dlouhodobě, proto jediná cesta je, když třeba uděláte radost sami sobě. Pokud si koupíte jakoukoliv z mých knih dole pod tímto videem, tak tím já od vás dostávám impuls, že mám pokračovat, mám i radost, protože vy za to dostáváte něco fajn, co vás může inspirovat. A můžu se pak věnovat více právě natáčení pro vás. Takže děkuju všem svým podporovatelům. Nestíhám dostatečně děkovat, tak jak bych měl. Proto vám děkuju v tomto videu a moc si toho vážím. Děkuju. Mějte se krásně, těším se na další rozhovory a opatrujte se. Thank you.